Kronikář je strážce minulosti, vypravěč, který píše v dějiny svého města nebo obce a pečlivě zaznamenává události ze svého okolí. Jeho úloha je více než jen zapisovat data a fakta, je to umění vyprávění. Pan Ivo Havlík vede kroniku Přivyslavy již 8 let. Já kroniku Města Přivyslav nepíšu tak dlouho, jako můj slavný předchůdce, doktor Půža. Já jsem totiž náplavka v Přibyslavě. Já jsem rodák z Těšínský Beskyt a tady jsem se před nějakými téměř 20 lety přiženil. A dostal jsem se k tomu tak, že já teda jsem původním povoláním zootechnik, ale téměř 50 nebo přes 50 let dělám novinařinu, Píšu noviny, neznajení život, ani pravopisu, a starosta o tom věděl, o té mé profesi druhé, a tak mě, jak bych řekl, angažoval do toho. Samozřejmě převzal jsem to od jedné paní učitelky, která kroniku psala ještě ručně. Já ovšem si to nedovoluji psát ručně, protože nemám tak úhledný rukopis nebo krasopis nebo kaligrafii, jak by měla ona. V éře digitálních technologií, kdy se každodenní život odehrává ve vysoké rychlosti a online prostoru, nabývá na své neocenitelné hodnotě i fotokronika. Zákon ukládá každý obci vést kroniku psanou, ale Neukládá mít kroniku fotografickou. A já považuji velice za důležité vést fotokroniku. Protože ten snímek kolikrát tomu čtenáři dá víc než celý text. Velice si vážím toho, že místo starosta města Ota Benz mě pořídil takový zvláštní vánoční dárek a koupil mi takovou fotobanku, kde já ty snímky budu třídit, ukládat podle nějaké logiky, časové logiky, dějové logiky, že budou tam díl mít všichni fotbalisté nebo rybáři, nebo bude tam předávání cen města, tak tam bude zachycena ta foto Reportáž, bude to nějakým způsobem utříděno a věřím, že ta banka se nestratí tak, jak jednotlivý snímek někde v počítači. Být kronikářem je umění, které vyžaduje nejen vášeň pro historii a vyprávění příběhu, ale také neustálou bdělost, pečlivost a disciplínu. Já mám takové slovo, ani den bez řádky. Jo. E a pokud to poruší, tak potom zpětně, víte, už těžko se na to chytáte, navazujete, tak je důležitý to poměrně rychle zaznamenat. Úkolem kroniky není na prvním místě informovat současníky, ale uchovat zprávu o stavu světa budoucím. Kronika je zásadní pro zachování kulturního dědictví tradic, místních pověstí a historií. Kroniky jsou neucenitelné pro vědce, historiky, genealogy a kohokoliv, kdo se snaží pochopit složitost lidské existence a vývoj společenství.